věčný dítě, který se marně snaží dospět. Brčko. Brčko jsem byl ve skautu, protože jsem byl hubený, nebo jsem asi furt, tak jsem byl hubený jako brčko. Nejdražšího, tak to má asi dvě roviny. Přišel jsem asi o pár přátel, to mě mrzí. A nejdražšího, jako materiálně bráno, ukradli mi auto, ale ty přátelé mě mrzí výrazně víc. Pes boxer asi. Taky ten, co lítá po parku a je takový jako trošku jako kypéro střeštěný. Všechno chce očuchat, jako se všema se chce kamarádit. Občas se ztratí, ale je to takový to jako taky ten veselý magor. Předevčírem v IKEA v oddělení svíček. Kdyby vstáhnul ruku na moji rodinu. No, rád bych jako cvičil nějak cítím, že by mě nebo sportoval, ale má to není otázka času, já jsem prostě líně jako prase, takže já mám toho času jako asi docela dost, já ho nějak jako blbě distribuju, takže se moc nemůžu vymolat na to, že na něco nemám čas. Já bych vlastně jako měl hypoteticky mít čas úplně na všechno, co bych chtěl, ale některé věci se mi dělat nechce a svádím tam to, že nemám čas. Tam, kde teď akorát moudřejšího, šedivějšího a veselejšího. Nevadí mi mytí nádobí. Rád se jako ráchám v teplý vodě. Nebo je to práce, která mi nejmíň vadí. No, jsem dobrý. Myslím si, že jsou to jako minuty třeba. Na to, když lidi chodí pozdě. No, když mě nechávají čekat. Jako nejsem asi úplně extrémně sebevědomý. Respektive jsem sebevědomý, ale je to křehký. Tak jako tam je asi možný mě zasáhnout. Mám sklony k hysterii. Asi. Zapomínat. Bohdan Hlomíček, první monografie, co vyšla v Torstu. A to je taková jako pro mě iniciační záležitost asi. Vymýšlení toho, co by se dalo sbírat. Jako neumím být úplně sám, ale to není fobie. To je jako... A nemám rád hady. Můžeme si promluvit? Já brečím skoro u každého druhého filmu, ale který mě dojel naposled, to nevím. Já jsem brečel u Transformers nějakých naposled teďko myslím, ale asi spíš bych měl řešit se psychiatrem, než tady s divákama. Já doufám, že nic. Tak ty, co pak mažu z historie. Naprosto. Jako brával jsem si, když mi vonili, ale nikdy jsem potom nepoužil, takže... A pak mi jeden vytek v kufru a od té doby se neberu. Přehrát znovu. Jsou momenty, který už v ten moment, kdy je prožívám, jako vím, že jsou skvělý a že bych je chtěl jako třeba prožít znovu. A možná proto fotím, že se snažím některé ty momenty jako si zachytit nějak. Takže asi nejbližší by mi bylo to přehrát znovu.